Ahoj přátelé, tady je Albi a díky vám všem moc, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu ze hry 7 Days to Die s modem Darkness Falls. Tak já jsem si sem přijel k traderovi pro odměnu za ten úkol, který jsme minule úspěšně splnili, tak je to něco parádního. Mám teda milion těch, těch nástrojů u sebe. To nevím, jestli... Žiž, aha. Ale ne, už mi to asi nemizejí tyhle objekty, to není dobrý. Já jsem počkej, ukáž, třeba co nějak dal dokupy, ukáž, já jsem si jednak tady tu klabu aspoň, no. Takhle, že se mi tím opraví, tak super. Dobře, tak to 60 páčidlo si třeba tady opravíme. Ještě jo. No, jsou ti rozbití, no, oni to moc neopraví. Tak. Dobře, tím se necháme tak, to si schováme. Kladívku můžeme opravit, třeba něco využijeme. Tady ten krumpáč, to asi prodáme, jich ještě tam má spoustu, tak. A můj krumpáč můžeme si vylepšit, super, si máme lopatu, to je skrepovat, to je asi mačetu. Skrep, ale skoro to, to se nevylepší. Dobrý, tak asi tak. A dár, kámo, nějak ti tady mizí, čověče. Tak zkaž. No co, sekera jo, a nebo nějaká bouchačka pořádná. Dobře, beru tohle. Díky, kaž něco teda, čekaj, jsem chtěl. Ten si ještě o tom opravím. Ježíš, čekaj, jsem u tebe. Jestli to nechceš, aha, Štětku chceš, světýlko, skrepou chceš, dobře, si již tak nechám, to mohu opravovat. Tyhle, tady těch svařováků mám milion doma, co stojí stovku, dobře, ti prodám. Teď asi taky ty půjdu všechny potřeba, tak. Zvlíla to, prašule, paráda, to je kalipr, nebo asi milion doma. A oblečení, jak se na tom. Asi tu bundu se měli prodat, tohle se ti mohli prodat, to je z nějakého bordelu, tak. Super. Lísto, kolik je bez hodin? 3 hodiny, lísto kdy 11, jo. A s kolickým hledem 9. Kaž si nějaký čobík, trojkový, zase nějaký pěkný zákup. Chtěl jsem se běhat na zásoby nějaký vykopat. Ještě dneska, to bychom mohli dát, to by mělo nic těžkýho. A vezmeme si ještě tady od slečný. What are you looking for? A tak kaš nějaký čobík. Zase nějaký bulgáj. Ale tady to je. Takže jsi taky na noc. A no, zatím asi ne. Lady Killer, tak, OK. Tu noc ještě ty nevím, no. Tady jsou ty hnusný zombíci, ošklivý, samý. Kaš, nikde nikdo, já teď teda půjdu domů, tam se vyházím. Do mého krásného nového domova. Tam ještě kopat ty zásoby. Ty obě, nemusíme ani, počkej, David, neučkej, počkej, o nějaký moment. Počkej, já mám postel, ještě tady v tom starém a bydlím už tady. Počkej, tam jsem ještě něco nechali. Co říkaj, to převezu ještě taky, že tam bude ještě čas večer. Takže já to potřebuji zatím zalenklým blokem. Ještě to mám teď trošku takový rozpolcený jsem. Takže já to doma vyházím, půjdeme vykopat ty zásoby. Splníme ten druhý úkol. Snad, ještě si zvedneme odměny. Tak se přestěhuji. Zítra jsem myslel, že jsem se trošku jeli podívat po mapě. Moc mi ještě neodkryli, když se tak podíváme na tohle město prakticky. Můžeme pak třeba vybrat tady ten poklad, tady možná ten drop. Drop, jo, opravdu. Si chci dát po té silnici, tak k tomu pokladu, už nevím, jestli tam není hnusný bion, to se vlastně nechce teda. Abych řekl pravdu, hej, moje krásná rapička, paráda. Tam padám. Takže já to jdu vyházet. Tak jsem tady, už slyším psa, Sakryš, jsem tady pokladu, zrovna jsem chtěl říct, nebo zakopaný zásob. Trošku mi tady vyrušil psounek. Máš to, neměl se začínat. Tak zase nějaký lidičky u kamba musou uklidit, ukaž. Pozbíráme zatím, co můžeme, než jsem doklačej. Šup, šup. Když mu to vlastně dáme.
jsem zapomněl vlastně, že to dělám zbytečně tady. Ty pařezy, tak co strejdo, jdeš sem, jdeš asi vědně. Dobře, máme to měl spouštět tady nějaký zombíky, že vždycky se zmenší ten kruh. A ještě trojkový úkol, tak to jsem zvědavý, kolik jich bude. Tam někdo kovačí, tam ježiš, ale vás tady lidi, tak se na to nikdy nedám. Ježiš, tam další vlk. Doufám, že ten sem nedokvačí. Klid lidi. Tady mi co vykopu a hned zase pojedu. Nechte se rušit. Díky kámo, co jsi mi přines. Wow, už jenom díky. Ale už mám lepší, si myslím. Teď jsem ještě nekouk. Co tam bylo tam, ty vado? Dost nevyslyšně blízko. OK, tak jdeme na to, no. Jdi mi kopat. Tak, chvilku to teda trvalo, ale poklad mám nalezený. Nic, díky. To neprošlo pár návodů, no ty jo. Nic extra, tak spolujeme to zombíky tady taky, no jasně. Bude tady nějaký ferolové, nějaký zelenáči, ty vole, hej, klídek. Bude to trošku bojí se k tomu dostat teda. Ne, do pytle, ne, nechci krvácet, ne, on za mnou běží další zombík. A nechci umřít. Už ji nemůžu použít, když běžím. To není dobrý, no. Dobře, krvácím, už se krvácím, co krvácel jsem viděl. Čech to... Ten zombíků, to je hrozný. Je to dřina, je ta díra, kdo není spat. Mamina nám tady zůstala. Hej, co? To je nábůz. Nevím, se to vyplatilo úplně. Nic nábůz potřeba, ale jsem viděl, tu je 21 zdraví. Super. Já to si vezmu asi vezmu tohle. Ještě to mám sebou. Všechny batíšky. Ještě jeden tam někde měl být. To je kolik hodin tohle fakt. Trvalo pekelně dlouho najít ten poklad. Ty vole, kaťata. Nechci, nechci. Nějaký super kon, jsem tady dostal těch zombíků, nic, dáme jedem k tomu dalšímu úkolu teda. Ty jo, všechny aby vyplejtoval. Který by měl být? Těžký potřebuju, Lady Killer. Nedaleko, paráda, konkrétně, za mnou přímo, jsem se pěkně otočil akorát. Tam by se mě vyjde hned. Nějak obzvláště seká ta hra mi přijde. Nemělo to nic těžký, roufejme. Tak, tady jo. OK. Kde je, ať jsme po nocích venku, tam se nám někdo... Jo, to je můj... Nějaká kamuška. Ej, nazdar! Nazdar! To není dobrý. Teď to nejde vypnout. A, do pytle. Uf, tak já jsem musel na tvrdo odjet. Přes příkaz shoot down, tam do toho konzolovýho řádku, že to z toho nešlo vyprovadit escapem, odjet nic. Zase jsem se vrátil, má to všechno v cajku, no doufám, že mi také ty lidi nebudou tyhle zlobit. Mě to nebude jako házet chyby, ježiš, tady ten mod. Je vlk. Panečku, jsem tady asi přimotá do toho. Dobře, odstraním. Možná. Když si nabiju. Dobrá trefa, doufám, že na tím nikdo nezabije, dobrý. Máme další maso. To se vždycky hodí, že jo? Tududu, na zdruku. Díky za večeři z tebe. Ježiš, já nás to minul. No já potřebuji pít jíst. To je tak nějak ušefovat. Počkej, jsem se zase to parádní jídlo. A mě hnedka, zároveň uzdraví. Tak, počkej, tak, dobře, no, tak. Tak vlastně není moc najednou, až to spustím ten úkol. Tak já vás odstraním. Wow, dobrá trefa. Další branč plívovej. Ještě tady toho strejdu vajíčka, díky, ne jo. Dobrý, můžu? Nevím fakt kolik je hodin, ty vr. Ty nebluváme po nocích, že jo, opravdu. To bych nerad, tak jdeme na to. Ježiš, feralky už jo tady. Aha, to možná znamená třetí, trojkový úkol, no to není dobrý. Ty vole! Tak to jsem nečekal dole.
asi ani. Tak to asi nebude asi úplně úspěšný úkol. Já ji netrefím. Aha. Tak to se, na to jsem nebyl úplně připraven. Ne, už se ty vole to zdraví maximální do pítlíku jednoho blbýho. Ježíš, já jsem ještě tady ke všemu. Teď to se ubrat nebudu. Běhnu tam bez zbraně, tak je to daleko. Ukáž. Tak úplně daleko ne, no ty vole. Tak tohle to jsem čekal, že to budou feralky všechno, ježiš. Tak co dobrý, no tak to asi zatím se tady ty úkoly brát nebudu. Nebo já nevím, budu se na tom se brát už ty nějaký další pořádnější bouchačky už pomalu, ty jo. No nic, běžím k mému místu mého selhání. Tak, jsem tady, co jsem si pozbíral ještě nějaký bordel, super. Tak, ukaž. Vím to teda, no ty varo, tak jsem dostal pěkně loží, no ale tam nějaký baťužek aspoň zbyl. Hej, co si tam ochomejtáš kolem mojí bajky zase. Bylo třeba, jsem teda ještě nějaký benzín zjistil, že mám vlastně bajce schovaný. Tady jsem to tankoval, to jsem tady třeba na výlet dost. Ty varo, no už mám se zdraví 57, ty varo, to se mi snad zdá, to vždycky trošku vyleze. Tak zdechnu, jak největší zdechlina. Ty mrcho, jednak ty to můžeš. Tak, za to byl stek. Dobrý, no, tak jeden k traderovi, aspoň to pro tu jednu odměnu. Což je trader. Máme někde. Vezmeme si úkol na jindy někdy. Do fraty nějaký trojkověď máme. Taký pěkný baráček, kde jsme ještě nebyli. A ale teda se teda vydáme někam nevýlet, jak jsem říkal. Takom jsem to až odbloumal, to nějaká dálka k tomu traderovi. To mi nepřišlo. Ach jo, ty vole, fakt jsem nečekal takovouhle nálož. Těch feralek tam, ty vado. Tak aspoň už vím, co znamená trojkový úkoly vodní, no. Nic příjemného, počkej. Jeden trader Hergot, tady. Já si ho furt jak nemůžu zapamatovat, to město. Zatrolený. Tady. Jo. No, asi jak bude fungovat ta mé rampa na noc. No, uvidíme, jestli to jsem udělal dobře nebo ne. Samozřejmě můžeme kdykoliv nějaký úpravy, že jo, doblat mu do času, jo. Ty vole, ty dveře tady. Čau, kámo, tak pro tebe to mám splněný. 28 nábojů, jo. No, asi dobře, aspoň to. To jsem vystřílel, tak mám něco na prodej za tu dobu, co jsem urval. A možná nějaké prašule. Kam se peněz 8, co jako jich peněz, jo, kde jsem to vzal. Kaž, můžete to mohu opravit. S tou jednou trubkou, co tady mám, prodat ti to rovnou, kde to máme, jo, teď se toto, tak dobrož. Kaž, ale tak rychle prolí. Prolítnu, co tady máš. Já jsem to asi samozřejmě zapomněl, ale když ty já nevím, co bych kupoval. Zajímavý, tak asi ty pro mě tyhle ty všechno tracet za náboje, jenom mi přijde. Že těch je fakt spotřeba. Mám koupit tohle. Na to netáhám zrovna žádnou zbraň u sebe, ale dobře, to koupíme. Nějaký jadříky jsem si zkontroloval, dal jsem si to nejlepší, co jsem mohl. A další dejte nám bude devítkový, no hala těch tady máš, berem. Všechno za 9,5, tak všechno ne, dobře. Už je to 6 tisíc, jo, tak to bylo nějakých 200. Dobře, jsme 150. Tak. Máš jich tady další zásoby, ok, ty ta ženská mi tady rozčuje. Nevím, jestli už je vevnitř, nebo ne. Asi ne. Ej, co je to takový jak. Až tady hluk zbytečnej, tak. Bezva, takže úkol. Jsem si nevzal úkol. Chtěl jsem říct, že úkol máme, ale nemáme. Kaškámo. To je celý ten fetch, farma. No, nechci farmy samý. Co tohle? Tohle neznáme, já chci něco, ty, co neznám. Household Victorian, taky běžnej. Říkají, že to nebudeš nic pěknýho. Household Bungalow 11. Dobře, nevím, co to je, berem to. To není nic asi zajímavého pro mě momentálně. No, když možná
Jaká plechovka, zase někdo oxiduje. Nemáte tady o to tradera, Hergot. Přemýšlím, že zprovozním tady ty turety asi tyhle brzo. Aspoň tady ty starosti s váma nemám. Všechno. Tak jedem, tady k slečnu asi necháme slečnou momentálně. Od ní mě zklamal ten úkol, teda vysloveně na takový těžký mě poslala, ty vedo. Mrcha jedna. Dobrož, takže... Já jedu do bývalého domova, tam pozbírám, já nevím, jestli poberu všechno najednou. Nebo ještě ne. Já to tam domů, přečkám noc, udělám nějaký úpravy případně, uvidím, jak bude fungovat rampa. A... Ráno, jak jsem říkal, se vydáme jakávat ten vývat. Tak, máme 4 hodiny ráno. A jak vidíte, já jsem si tady něco v noci vyráběl, zase postavil jsem si tady ten šicí stroj, stolek, a na kterém jsem si zkusil ušít baťoch. Střední, který je tady. Tam šít tam nějaký hadry, že jo, nějaký hazmaťácký, tady potom je spousta mčených věcí. A... Ocelový je něco do radiace, asi oblečení, že mi to nebude zabíjet. Tady velký baťoch. Že jo, rokem více, toho jsem si jenom vyrobil. Je tady use, mohu to někdy jakoby použít jakoby nějaký mod, prostě nevím, jestli mi to bude nějaký další várku. Slotu už vidíte, mi to otevřelo tady ty vlastně ten řádek plus tyhle tři, jsem použil ten jeden, zkusím použít ten dva. Kámoš, že to tak funguje. Aha, tak ten už je zbytečný, asi ten už mám někde oblečený, on není teda vidět, tak už bych ho někde měl oblečený, tak mám se... Ne, dobře, tak jsem ho vyrobil zbytečně, dobře. Ale každopádně máme víc místa se. Paráda. Tak, já jsem jinak připravím noci teda tady zombíci nějaký, ale teď jdem na sobě. Ježiš, tam jich je. Nějaký tam byli dole. Bušili tam, já jsem pak zkoušel rampu, když jsem to otevřel, tak oni některý chvíli to, ježiš, tam jich je, chvíli toho bušili. Pro boha, co to je, jsem, když to otevřu, tak mi jednou sem všichni začnou běžet, no. Že když to nechám zavřený, jak asi nevidějí cestu úplně. No, jdou sem, dobře, to zavřu radši. Trošku tady poklidíme, tady bezpečí. On si zkouším, jak to funguje. Jinak teda bušili většinou tam dole, no. Když se to bude zavřený, to už není dobrý. Kaž to tady, ne, mám to zavřený, nějaký sem běžej zase. Nějaký asi dole buší, no tam ze toho sloupu mi buší 106. Jsme vlastně nám radost teda, abych řekl pravdu. Nechte to tam, teď mě zbou... zkouší skákat. Ty vole, mě to buší, to spadne taky, já to vím. Oni po chvíli se vydají za mnou. Ty nějaký feral, feraloidní ergodim, jožiš. Nějaký skoká, nás tady jde na portách, jak vidíte, nás dá lidi, chtěli byste. Wow, šikovná holka. Wow, ty doufám, že nezahučím za nima rolu. Ty vole. Já se to zblbí? Bo jestli mi tam překáží ten plot, mohle vždycky zase krem, ale spíš jako, že mi to překáží v cestě, mi přijde. Něco tak do toho bušej stoky. No, dobře no. Aspoň ty feroidní feroidy. Mě překáží, jak chcete na výlet, nechte mě bejt. Jak jsem si něco navařil, teda no, poklidil. Přivez jsem všechno z toho baráku už, už mám teda i postel tady. Jsem dělal. Nějaký užolej, ne? Baťužejky. Zvláč. Prásk. Jak to, že upadl, když ani to ani. Má to efektivní dosah nějaký ten. Má. Nějaká neúčinná mi přijde. Tyhle to není kropin, ty vole, to s ani... Díky. Zaraz mají feral, měl jsem 3 body teda během noci ještě, jak jsem tady... Teda mě asi všimli, tady zmizelo to potrubí ještě, když jsem rozebíral, že jo, a tak. Tak mi naskakovaly body. Takže jsem je někam nadspal. Ty lidi, já na vás dělám všechny náboje zase takhle, tohle. Co mít na bratnu, nebláznite. Šmrtej. Třeba ty na nějaký pastě, aby se likvidovali sami, protože ty jak to spotřeba nábojů. Uf, ty nemůžu vyprávět, ty ještě musím také soustředit. Tak, kuchačka je skoro rozbitá, dobře, jak ji určitě opravíme. No, 147 nábojů, ty první na to jdu dolů, protože
Tady byly to všechny náboje, no to je asi jak všechno. Nějaký krabice jsem tady teda přijel, jak jsem se tam přestěhoval. No, takže tak, já se jdu na ten výlet teda teď konečně. Snad. Takže to vezmu, vezmu to takhle po té silnici, půjdu tady vykopat ten poklad. Pojdem se podívat dál, doufám, to nebude trvat moc do kopání. Karlu. Já jsem tady musel teď sloupit, aby to třeba nějak nalákalo teda ty potrubí, takhle potom se nějak dostat ke mně tudy, když by se dostali sem nahoru. Když to by snad neměli, tak co mi tady dlouho bude čekat ještě? Zač, chtěl by si nahoru vejít, nevyskočíš. Tak kolik vás tady je, nějaký běžec, no jo. No, no tam ne. Teď jsem si mě naštěstí nevšímal, zdá se. Ty vole, další běžec. Vá, ty vole, vás tady ještě dost a dost, koukám. Dobře, zkusíme tohle. Na vás. Zelenáči jsou nejhorší, tam jednu narvou. A to je nějakou breberky. Někdo. Všechno. Tam je nějaká dáma. Ty jo, já to víš, že to není všechno. Jo, taky tam někdo platoval nějaký pták? To je, myslím, že přišla nějaká horda. Ten pták s nima. Šlo hodně vedle. Ježíš, co to bylo pozu dámu. Ale neslušná, dost mi přišla, ups. Kde někoho slyším, ten někdo to buší z druhé strany někde, kde seš? No ty, ty je to bušili tak náhodně. Já jsem si nezval žádný kašno, je to vidět, ty vole, to je skoro zničení. Tady je. Ty vole. Ty by to dát nějak rychle do betonu, ideálně. Když ten z toho zbůrej, tak tyhle to spadne. To je úplně jasný. Když nějaký batožiny tady po noci zbyly. Tak už snad jdem, ne, tyhle takový zdržení, ne, ty vole. Od začátku. Co bylo? Nějaký připitej, ne? Šup, tak. Herty, já nechci nahrdu, že se všechno tyhle co nosil z těch baťohů. A skrpná železace, tohle mačeta, tak 158. Tam si vezmu do bajky. Bajku dotankujem. Tohle tady všechno vyhodíme, tak. Co jsme urvali, benzín můžeme taky. Já sedám. A jako první cíl teda se potřebuji dostat nějak na sever, což je přímo rovně. Ukáž, nějaký divný. Ještě kde jsem. Tady já potřebuju. Prostě jaké tady kyselnici, jedu k tomu pokladu. Tak, blížím se k pokladu, tady jsem se vyloup u nějaký vesnice. Ježíš medvěd, super, se jedno minul. Čas nakouknu do auta, když je to teda bezpečný. Což si nejsem úplně jistý, tady u toho medvěda, dobrý. Vidím tady tradera, ježíš, to je jenom ten divoký západ takovej. Pár bráků, ale tady traderů toho, to je zajímavý. Dobře. Jo. Z toho musí být světýlko, ani nesvítí běžně. Zase rek, tyjo, jako u mě doma. Kukuřici bych chtěl sebrat, já tady vlastně můžu sebrat všechno. Dobrý den, dámo. Já jsem soused od vedle, jo, mimochodem nakoukal jsem do těch aut teda. Nakázal jsem tam samý sekery, pár nábů, tady těch jsem našel, no samý nástroj nachází v těch autech. A teď už opět zase teda, než mu to tady v tom taky. Koukám do autobusu, počkej, já potřebuji sem vůbec, nepotřebuji, vlastně nemám prachy. Abych si vytunil sekeru, už jsem tady, náboje berem. Pic, kámo. Znám tvýho bráchu, víš o tom. Jebečka mi nefunkční. Aha, tak jsem se sej, dám dokupy, ale nedám, dobře. Já si tě aspoň teda označím. Teď víme, jsi tady. Jsi už takový malý vesničky, jo, člověče, zajímavý. Trader, a tady na konci té vesničky by teda měl být poklad, jo. Uká, mrkem na něj. Co tam média? Já tak na to auto se zjevně nepodívám jen tak. Tak jdem dál. Zdár buřte, ale baťoch, to bude něco pěknýho. A nic moc. A tady umravníme. Šmrtvej. To bylo nějak rychle podezřelé. A to jak se s tím jindy peru. Co tady nic není zajímavý a zrovna.
Beer and Land Coal Mining, to se to jmenuje, ne? Si myslím původně, no doufám, to není ve studeném. To by nebylo dobrý úplně, no, tam vede silnice. Nějaká vidím. Ty vole, ne, dobrý, to těsně před studeným. Super. Již, ty vole, se nedomlouvá nikdo tam teď. Tak, jdeme se pustit do pokladu hledání. Rečátka si klidně vezmu. Tady na čajíčky. Já se jich ukakuju pobíhat, něco pozbírám, než se dobou mají ty bambulové od tamhle, co vidím. Tu zeleninku, když už jsem slez z motorky jednou, něco nevaření, tak. Prima, šup, červený květiny rozhodně. Juku, tohle. Jdeš sem nebo sem nejdeš teda? Tam si někdo pere ze stromem, koukám. Víš jo, jen mu na lož. Naštval tě, viď? Já mu to vysvětlím, tomu stromu, tak. Jsem vlastně říkal, že jsem měl tři body, ani jsem neukázal, kam se mi narval, že jo? Se mě tak napadlo. Další mrtvolka. No, zdraví zase ženu tím jídlem nahoru, no. Ty vado, ale. Čekám, že zase umřu a hnedka po to přijdu. O to, ježíš, ale tyho, pořádný války jsem nějak bloumá, to mi přijde. Dobrý, slečná. Ještě někoho jsem viděl tamhle, co ty. Mrklička, ať máme zdravé očička. Tak. Strýček. Všechno? Mohlo by. Ty hodně napadá na to učivé zamčený, já mám kolik 4 lockpiky. No, doufám, že si ve to nebudu kopat marně. Zbytečně. Tak jdu hledat. Tak, poklad jsem nalezl. Super, já ho tím mám lockpikem, aby ti napadlo dělám tohle, jestli mi to nefungovalo taky. No, každopádně šlo to na jeden lockpik. Náboje, boukačka. Taky cenosti, super. Spolu to někoho, jsem to zaslech, ne, to byla asi ta bedna. Dobrý, tak cajk, já jsem tady někde procházet se kravičku a to asi nechám být. S tou se do křížku pouštět nebudu, kde je? Teď byla někde, někam se odkýblovala, paráda, tak poklad jsme nalezli. Něco jsme z toho urvali, a to tady všechno vyházím teda. Ups. Bych to mohl rovnou prodat, ale počkej, já to vlastně potřebovat. A všechno ideálně, co se nám vejde. Ty nástroje ještě kde má teda vytuníme. To určitě nebudu potřebovat. Tak, super. Čupr. Takže já jsem teď kde? Na mapě. Počkej, kde byla to silnice, co jsem viděl? Měl tady. No, že studej bajomel, že bych se po ní vydal totiž. Zase moc nedostanu asi k tomu dropu tady. Nic, někam se vydáme, ať se trošku podívám tady taky po světě, když už máme ten stroj. Tady je ta krabička, nazdar, Milko. Ahoj, holka. Tak dobře, jdem. Tady je ta silnice, počkej, ukáž, která to je. To je do toho studeného, to není dobrý. To není dobrý, tam je nějaký barák. Když najdu nějaký pěkný barák, tak bych si někam do něj vlez, jako jo. Který by stál za to, kde jsme ještě třeba nebyli. Až mrkám do auta, stane nějakou sekeru. Ne, ale náboje. A když jsme u toho, já jsem zase... Šmelák. Mluvil o těch bodech a zase se na to neukázal, že jo. Já vždycky na to úplně zapojenu, se začnu věnovat něčemu jinému. Jde po mně nebo nejde? Nejsem úplně čas. Dal jsem tady do toho robotik inventora. Že bych chtěl zkusit nějaký turety, potom vyrábět střelecký. To budu moct tady na trojice. Já jsem bod do sexuál, Tyrannosaura. Rychlý se dobíjí, regeneruje stamina teda. A dal jsem... To pytla se nechtěl. Uf. To bylo o fous, to bylo o milimetřík. Vysloveně. Ježíš, já to neukážu, ten poslední bod. Dá se už zase. Já jsem ho dal totiž, myslím, že do nějakých zbraní, který. Tady do toho outlava, no. Prostě druhý. Další čmelák, no co to bylo? No jo. Prostě tady do těch pistolí prostě jsem dal ten druhý level.
prostě nebudu mít čas na to podívat. Jau, ty mrcho, jsem tě neviděl vůbec. Tyjo, nechte mě lidi. Nechte mi tu motorku, než mi zničíte. Chuligáni. Chuligánský. Ale já jsem chtěl podívat to auta, Hergot. Ukázat tady mým divákům, kam jsem spal body. A vy mě nenecháte bejt chvíli v klidu. Ani. Už mi jde. Ty taky. Dobrý, jdeme. Teď si vezmeme a jdeme osazet nehnu. Tak, ukaž. Body už jsem konečně teda řekl po půl hodině videa. A štrimery je super, já jsem chtěl spíš. Jo, tady, aha, mám se mi zase povede nějak takhle a vede teda opravdu toho studenýho, jo. Počkej, tam. Tam je to město, no dobře, tak jedem si. Já se pojďme do studenýho biomu, třeba fajn, to nevím, co okázím, no. Nějaký pěkný městečko objevíme určitě. Nějaký další tradera určitě. Tam je medvědy. Nějaký běžec. Co bylo Míka? Jako tam pobíhal to ten, ne? Fotbalista. Co bylo tam to za barák? Ježíš, no to jsem přesně potřeboval. Kočičku. Jsem postavil to nějaká ruina. Počkej, a to už medvěd, ty vole. A to už běžně myslím není nevolené verzi tohle. Už nějaká, nevím, tam to zelený. Nic, jdeme. Jen po hlavní radši, něco najít zajímavého. Tady to je moc velká troska, to abych tam les. A zrovna tady v tom biomu si moc nechce teda vůbec líst. Třeba bych něco zobnout, koukám. Dobře, až někam dojedem. Zakanec, přímo velká, super. No jo, a jde za mnou. Tak dobře, do toho auta se asi podívám. Možná to stihnu. Dělej. Další lopata ocelová pro změnu. Dejma. Ježiš, možná to už bych taky měl staminu, už si myslím, že jsem tam napchal ty body. Tady jdem furt podle okraje zeleného a tady už se asi zdalujeme. Ale vidím nějaký město vzadu a to se mi skoro zdá, že to je v poušti. Vidím tam něco takového žlutého. Tak, v poušti to není, je to teda ve studium biomu. Tady jako je ten pláce, kde většinou bývá trader tady. Je tady jako medvěd a vlk, tady nevidět. Tak se jespoň mrknu do toho auta, už jsem se... No, on dozadnul ten vlk, do pytle. Jsem se teda do jednoho auta už podíval cestou, našel jsem tam o celou sekeru. Jsem chtěl ukázat. Nedošlo na to opět, jako vždy. Ukážu, mrknem to tady. Tady asi by dost lidí, si myslím. To vypadá to docela obří, to město tady rozhodně. Ukáž, tady jo. Kdoleko ode mě. No to stok úplně ne. Tam by se dalo jezdit na nějaký výpravy, návštěvy. Kaž nějaká special budova, která mě zaujala. Na tom studeným tyhle nevím, co to tamhle, ale třeba tamhle něco neznám. Se mi zdá, tu o co to je. Čekej, tohle. To není rovno rozhodně vyvolená verzi, tohle bývalo dřív. Už se to nějak předělalo nebo zrušilo a oni to zase vrátili, koukám tady v tom modu, se mi zdá tady tu budovu. Jako knihovnu. Jako tam spousta návodů. No dobře, bych radši nějaký zbraně, už. Náboje teda spíš. Tady. Tady jsou ty starý krámečky, no jo, opravdu. Třeba tady to. To vždycky bylo už ty ve Falfě 15, 16, když někde v nějakém městě dorazili tady ten krámek. Vždycky bývali, už tam je co to je tamhle. Už to zmizelo, už to zaslo. Koukneme sem, no asi jo, ale je to nějaký zabejčený, nevadí, máme páčidlo, že jo. Jdem, pane. Že mrkem sem. Já na tom výletě. Teď si něco zajímavého přivezem. Réčná, dobře. Tam se někdo bydlí, no já se tyhle nechci moc přibližovat těm lidem. Aby to asi nevyhodilo nějakou chybu. Bych nerad. Třeba. Ježíš, tam to taky šajní vnitř. Jsem umí co dělat, si myslím tady, co. Pěkná trefa, vidím ten dav.
Těle, někdo za mnou, vím o tom, vím o něm, vím o něm. Lopata další celá. To je hlad, to je průvod. Prvomájovej. Ježiš, to spala ze zhora, evidentně momina. Dobře, taky trošku. Umrvní je sekerou, já ty se ono tě netrefím, ergot. Ta sekerou, shotgunou se těží, ty vole, to padá ze zhora ještě, ty vole, super. No, ty vole se kýmácí, ty vole, další ty vole běžec. Jak vole, má trefit, ergot. Ty vole, tam se někoho zbudil, naaa. Ty vole, To není dobrý. Měl třeba moc vidět toho běžce. Jo, pes. A potom jsem třeba nevěděl vůbec. Paráda. Já to lečou bindič. Při ruce. Kterou můžu vyrábět naštěstí. Přijáku si. Důležíš. To není dobrý, to není dobrý. Do prčic, to je smrt. Ne, já nechci běžet sem pro bajku. Ty vole. No a je to. Tak pánečku, no tak to jsem čekal, takovou nálož teda. Ježíš, ty vole, taková štreka. Tak se vezmeme, no rozhodně asi nějakou tady tu pořádnou zbraň. Něco na mlácení jen tak lehce. Oni dali do pětkou klabu. Ok, vím, no. Si možná tohle na to nemám náboje. Jsem všechno utáh tam zase už. Shotgunu, no to snad to bez... Tyjo, ale doufám, se k tomu dostanu. No, už jsem mrtvý, já jsem mám pět celé zdraví. Do prdele, to je... Nesnáším tenhle mod. No nic, tak já se asi vydám pěšky, no, to se dá dělat. Kaž, ty mi se nám to já proto dostanu skrz to město někdy. Myslím, že můžeme podepsat ty další baťoch, minibajku. Sakryš. Kaž, nabít. Počkej, má to žere... Aha. No to není nějak, než jsem myslel, tak nic, tohle ne teda. Dobře, to tady můžeme zanechat. A ty náboje, tady mám tu pipe machine gunu, tak jedině. Ty... No, paráda. Nebo tohle, no a to je tvoje na jednu ránu. To na náboje, dobře, vezmu ještě tady tu shotgunu, sice ty s tím moc parády asi nedělám. Čekej, čekej tyhle. Když tam bude tyhle nabitý, aha, tak tady nechám. Tak, nabijem, nabito. A zkusím si nějak dostat k mýho baťušku a k mojí minibajce. Tak, blížím, super velk, ty vole. Blížím se k tomu městu, zatím žiju, i když jsem teda jednou potkal jednoho vlka. Už vidíte možná, super, to jsem přesně chtěl. Už mám nějaký zraníčko zase. Vlk si do mě kousnul, jsem ho stihl ustřílet. Snažím se běžet, no jako má to svoji výhodu, když běžíte pěšky, že mám spoustu jako plodin, to jo. Co to bylo za mnou? Jo, ježišmarja, pryč. Ale, tyjo, nechci to znovu absolvovat. To nebyl, ty vole medvěd, to nebyl dobrý nápad tohle. Sebrat bajku a to se tady nedá. To je nějak ošepovat v tom centru města úplně. Si myslím. Ježíš. Myšíme, běžíme, jako bych se to krámu podíval, může je spousta nábojů a tak, ale za další smrt mi to asi nestojí úplně. Počkej, jak se nám dostal Hergot. Tady nebude žádná silnice. Tam nějaká troska. Budu muset jít tady přes jezírko. Dobrý, já tím žiju. Ty mě drží stamina, vidíte, běžím celou dobu a furt mi neubývá. Takže paráda. Tak, tady nemáme bagel. Doufám, že tyhle tady naběhnu přírodu medvěda někde. Jestli není vidět přes ty stromy pitomí. Třeba baťoch. Byla asi všude miliarda těch zombíků, co si myslím. Já nesměl zabývat, ty on přiběhne další hromada. Kaž.
dostanu tu klabu. No prosím, udělám chybu. Nejlepší, že já dostanu jednu ránu v tom s tímhle mým zdravím a jsem tuhej, ty jole. Tam už se někdo bývá ven. Počkej, kde mám baťoch? Tamhle. Ty vlastně nějaký běžec. Jsem se zbudil v tom karavanu pitomým. Dobře, vem baťoch aspoň. Při nejhorším. A mizíme odsaď. Pozbíráme si, co jsme si tady urvali, protože ty jo. Hej. No, tam je nabitý do pytle. Jaký běžec, co mě to nikdo neběhá, ale my jsou v tom krámě. Kdybych tam třeba s... Ty hejfa, já fakt nevím. Tam se tím z... No, už to jde ze zhora, ty vlásavý běžec. Tam není objednávala objedná, dobře jedem. Nechci tady sem běžet po druhý, no už jsou tady ty běžce, už jim ani neujedu, ty jo, dobře. Jestli aspoň tam někdo v tom baráku nebude. Dá. Teď už snad. Takový rychlej. Ty vám, že těch lidí je tady moc. Smrtvej seš. Přeskusíme to, zkusíme to, ale... Ty mám zdraví 43, dostali se najíst. A někdo za mnou. Napít. Všechno, tyhle, co to je za prase zase. Takže nám to jídlo tady. Moje to vlastně i trošku napije. Zase mi to trošku zvedne maximální zdraví. Ať o něj můžu přijít zase. Dobrý. Dobrý, dobrý, šíno neběhá, to vyšlo. Dobrý. Pěkně tady naporcujem, tak, někdo za mnou zatím. Poslední dva, že by. Že by. Vzbudím jako v tom krámě ještě teda. Smrtvej, seš, super. Tohle klaba je dobrá, možná lepší jak... Čekej, ukáž. Jaký máš fort... Mě... 53,2 a ta moje... No, to je mnohem lepší, tyva, ta tajta, dobře, vezmem tuhle. Ok, tak... Dobrý, no, tak snad chvíli klid. Zkusím se... Aha. Aha. Čekej, nemám vlastně zamčený, ale ty vole, to předplatný účet, ty věci, co tam byly zamčený, tam nemám. Tohle, prčic, moje krásné věcičky, můžu nějak porychtat, jak to bych ještě nevěděl, tyhle náboje, používám tyhle, tyhle, dobře, i tyhle, jídlo, lockpicky, repair kity, jo, kupříček na opravu, zbytek. 2, 4, 6, 8, 10, tak. Kaš, super. Už tam nic nevyhodím. Dobře, jdeme rovnit, počkej, můžeme skrepnout, koukám. Tam něco u sebe zbytečného vysloveně. Možná jo. Kaš, jak sám leze teda. Myslím, asi rozbítě dvě, tam vidím nějaký zelenáče, no, už to vidím zase. Něco zahřit tam. Ty vole, to se něco zbudil na střešil se. Nebo vevnitř. Ne, vevnitř. Kolik vás tam je rošťáci, co? Co si tady děláš? Dobře, jsou se nebudem trcat. Je, on to se není nabitý, jak to? Počkej, je to tady není tata. Aha, počkej, tady je ta správná. Umři už. Váááá, oni jsou venku, ty vole, těch je. Může nějaký běžec, hm. Dobrý, díky. Tak to jsme možná trošku podcenili situaci opět. Nečekal, že jich bude tolik. A do pytle. A ještě tolik běžců ke všemu. Ne, jsi mrtvej. Ty vole, další. Já jsem mrtvej. Ostrej, kam ostrej. Ještě tak.
Nebo bude zdravý. Stihnu ty vole něco dobít, asi ne, co? Já riskuju. Šej na mě. Já se tím zpomalím. Ještě se narobil tyhle všechno z těch běžců. Uf, dobře. Šej na mě. Co tam je? Jo, to mi přišel na pomoc. A chudák dostal náležního odmou a... No, tak já tam nechci k tobě, ale počkej, já ti pomůžu, ale chci k tobě úplně. Co to bylo? Jo, airdrop, ty vole, ještě zařval ten týpek do toho, to byla kombinace, jsem si... Ještě to dost vyděsilo. Tady to nemá žádný body, ty, jak to je nefunkční. No, dobrý, no, tak akorát to zabilo. OK, ne, počkej sem, ne, tam jsem chtěl jít. Kvůli tamhle tomu krámu jsem se tady tak dřel. Někdo jde zase. Takže se nikdo nezbyl, ne, si myslím. Nebo? Kaž nějaký pitivo. Jo, i to si pamatuju, ty krámečky, vždycky to bylo vždycky radost nějaký najít. A procházet. Počkej, tady byly krabice s... věcma, oni ty nejsou. Moment, tady dostane něco pěknýho. Jsi nějaký hluk. Nějaká tyhle party. Nějaká krabka, nějaká krabka. Tyhle jsou samý party, ale vlastně to nějaký náboje. Taky. Všechny vypadají tvá pracně. Tam batí okna, tu už na celé dva, tu už mám. Nepadá, slyším nějaký... Všechny jde, umě páčidlo. Musím nezap... Tady je. Já tam místo není tohle. Počkej, tak takhle to uděláme. Počkej, ale furt mi chybí nějaká bouchačka. Tadle. Tak. Tak, nebrž. Kurva, tam něco září. No, to je v té místnosti tam. Vždycky. Taková pěkná místnost. Už je tady někdo? Jo, ta sestřička zase viděla někdo do map. Vy. Ty vole, proč je všude takových zombíků? Jak naš... hodně prostě. Kdo z vás bude feral? Ty. Tak. Ty vole, další feral. Aha, ty vole, všichni jsou feral, dobře. Oh. Proč jsou všechny ty paráky plní feralů hlavně? Nožík. Oh. Dobrý, a tam co už se dostávají ven, ty vole, tam je pravdu, ty vole, dobře. Ty vole, pes. No a nejeden. No, proč? Už nemůžu běžet, co se mi stalo? Ty vole, tam byl policajt. No, já jsem chtěl skočit na bajku a odjet. To pítle. Ty vole, proč jsou ty baráky tak obsazený? Ne, já už zase poběžím. Ježiš, co to bylo? Je to byl skokan. Tak, a jsme tam, kde jsme byli. Opět nemám žádnou zbraň. Teď už ale opravdu. Že se tam nepoběžím s holýma rukama, ty vole. Tak to zase mám náboje, jako vždycky. No, nemám tady žádný náboje. Ty vidí, co mám je tohle, ty vole. Dobře, může to pomoct. Možná tohle přejhorší. Ty koky prc... Ty vole, to se smrtí, ty vole. Přestávám nějak bavit tato hra, tato bod. Protože, ty vole, nevím, jak to mám hrát, abych furt neumíral. A se z toho nevyhrabu, z toho zdraví 52. No, nic takového, se asi běžím pro baťůžek. To jsem dneska jako chtěl mít výletní den, ale ne tímhle způsobem, teda zrovna. A kousnu se tady. Bývám nějakých 350 metrů. Ježišmarja, ten vlog. Zatím jsem sem doběh. Ach jo, vlastně nějaký auta, že jsem stekl až odceloval. Nějaký hodiny jsem zase pozbíral. Těch baví opravdu mraky, jestli teda zachráním baťoch.
Já fakt nevím, jestli tam mám blíz zadu. Už pár jsme zabili, no možná dva, tři zombíky. Nebo ty vole, tam ještě vem mraky a to asi se na to vybodnu, ty vole, za 20, tam znovu umřít. S tady to výbavičkou. No, dáme kočka. Dáme se to melé, no ty vole. Je to úplně tlačí, tam než bych chtěl, tak nechci jít moc blízko tomu týpkovi. Ty vole, kam jsem se dostal tady zeď? Do ryci. No. Něco na mě vybafne za tím stromem, já nic nevidím, super. Nic, si čapnu baťoch motorku a jedu už, tě, fakt na té místnosti nepolezu. A už to asi podle všech bude všechno, vyrazím dolů, absolutně netuším momentálně kolik hodin, musíme to tam neodkryli. Objevili jsme jedno město, kde jsem stihl dvakrát umřít, super. Tu něco slyším, no tam vnitř někdo je. Dobrý, vlastně baťoch je tady. Zachráníme. Ty vole, zase někdo běží. Ty vole, co to je? Tady všichni běhají. Ty vole, co to je? Ne, no sedni. Ty vole, jeď. Ty vole, co to je za dav? To je to, co jsem já uvolnil z té místnosti. Proč tady všichni běhají? To je jaký, to se mi vůbec nelíbí. Ani pryč, odsaď z toho města. Nechci tady být, vůbec se mi nelíbí. Ještě nějakou cestu, ty vole, jednoduchou odsaď. Ty vole, tady kličku je blázen. Ne, pták, no prosím, co dělá co dělá pták ve studiém biomu, tě musí zmrznout, chudák. Ty vám ještě neuvědu ani. Se tím šla pohybem. Uf, tu jsem se někdy odký budem, já bych pro ten drop možná si vzal, ten je ještě poměrně blízko a vůbec to mě stane dechně. Dobrý, jak jsem přijel aspoň. Parchanta. Takže já zkusím k tomu airdropu. Já jsem se cestou jsem teda označil, abych když tak na něj nepřišel. Doufím, že budeme na to město, nebo aspoň ne úplně v tom centru. Uf, jsem se o tomu davu utek, ujel hlavně. Ty koky. Ty koky, zajímavý. Městečko, taky jen studený biomu tady. Kaž méně, méně, mám to zméně. Jo, nějaký mám ještě u sebe. Ty tam to takové vypadá funkčně. Ne, nechci tady být už ani vteřinu. A tady byla nějaká silnice, op. Si aspoň trošku odkrém zrovna. Takže ten airdrop. Tak tam taky vidím, to je součást tohle města, nebo... Připadá další město, obří tamhle. Kam velká aglomerace, no tak ty vole, fakt to v tom městě obřím. To chci jenom čapnout a vypadnout. Ještě musím být někde. A někde to je, no ty vole, to je na okraji toho města. Nic dobrýho pro mě. Počkejte, tamhle to vidím čadit, ne, nechci ty vole. Nějak rozbiješ hru, strejdo, tak tamhle to vidím čadit. Kočka, jak jinak. Nemůže tady být klid. Ukrašel jsme něco pořádného, ty vole. Už jsem jel až sem pro to rychle sebrat. Trošku ocele, no dobře. To byl nějaký stavební airdrop, tak a já jdu domů. Už opravdu. Tady jsem asi... No. To jsem něco tady vede, jo, tady trader. Ježíš medvěd. Mě za to prostě vezmu nějak přírodu asi, protože poslední cvik to trvalo dlouho, já jsem se tím s váma rozloučím. Doufám, že se vám teda dnešní takový ty pro mě dost nepovedený díl líbil. Že se vám líbilo, já jsem vlastně několikrát umřel, ano, nevím, už ani to nestíhám sčítat, kolik mám vychodem smrtí dohromady, třeba tady 17, jo, jsem se, že mám víc dokonce za těch 10 dní. Takže ještě jednou dík za sledování, pokud se vám díl líbil, dejte like, komentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijde to moje dobrodružství tady, jestli se zase ještě vrátím, ale jo, jako já jsem jenom takový frustrovaný z toho dnešního dílu. Že jsem opravdu čekal, že to bude tak hlídaný ten krámek tam, ty vado. Pekelně. Och jo, nic, ty asi budu doma ty stavět si v klídečku, ty nikam nebudu líst. Nebo aspoň ne do tohle biomu zatím, dokud na to nejsem úplně vybavený. No zdraví, 52 zase. Ty jo, tu jsem byl na 67. Proč? No nic, tak se mějte fajn, nazdar médio. Já už se snad blížím do zvaného, už bude větší klídek, doufám.
netuším, soněž, totiž kolik je hodin. Počkej, mám nějaký, já mám ten úkol od tradera, no a ten lítne teda příště asi. Další vyletění, já nevím, zase nechám se trčit na motorku, aspoň tyve, abych ujel těm ptákům. Koukám, ty jsou všude. Je tam nějaká silnice, od tý víme, jo, od potý jsem jel. No nic, tak jo, tak já se budu opravdu loučit, mějte se fajn a zdraví vás, Albi, ahoj.